Vážení přátelé, já vás srdečně vítám na našem 35. ročníku. Po zahájení bude prohlídka jako obvykle. Tankování do letadla, tankuj po kapkách, ať není tak.
Takže, jak se víš, naší tradici také stalo, tak vyhlásíme i cenu Josefa Sídla, jak si stíhače z první světové války do nákaze dnešního kraje. Jenom vám chci říct takovou zajímavost, zrovna teda dneškem, dnešním danem soutěže jsme se trefili do jeho narozenin. On se rodil 10. března 1883, to znamená, aby stalo 129. narozeniny. Bych poprosil pana Jiřího Zeleného. Máme jenom ty 30. jsou lepší, no. On je nebrojatý pátý, no.